Jan Šátral na turnaji v Prostějově udolal Michála Vrbenského. Jak se vám ten velkolepý obrat 3-6 a 0-3 povedl? Tak já jsem hrál docela špatně ze začátku, že jsem byl takový zatuhlý, možná trošku po včerejšku, byl bys, jakoby, úplně jsem se nevyspal, ráno jsem se probudil takový přesně jakoby tuhej hodně. Bylo to asi znárodně na tom začátku a vlastně měl jsem 3-6 a 3 double break dolů a nějak pak ani, abych řekl pravdu, nějak jsem se vrátil jedním breakem do zápasu, podržel jsem na 2-3 a pak už zase to bylo vyrovnaný, Míša začal trošku kazit, si myslím, že asi trošku, nevím, ani dopadlo trošku, že měl víceméně vyhraný zápas a najednou se tak nějak hrálo znova, takže říkám, jako já jsem přestal se kazit, si myslím, ale spíš to bylo hodně o tom, že spíš si myslím, že Míša začal hrát špatně, než já jako nějak bodoslíp. Pozoroval jste i změnu podmínek, protože kurty byly hodně nasáklé, pak se to postupně aspoň trošku vysušovalo. Jo, tak bylo hlavně oproti včerejšku, to byl velký rozdíl, včera vlastně bylo teplo tady a dneska ráno jsme rádi od 10, byla bych řekl zima docela, takže bylo to hodně znát na začátku, ale tak to bylo pro oba stejný, no, samozřejmě v průběhu zápasu se udělalo líp a líp, tak se asi hrálo líp, ale říkám, to je pro oba stejný. No. Pro vás je to 6. výhra v řadě, to asi potěší? No, to ani nevím, ale jo, teď hraju slušně docela vlastně i na lize, kde lítám, tak jsem vyhrál oba zápasy a docela je to dobrý teďka. No. Zítra vás čeká Jirka Lehečka, bude to přímý souboj o postup do semifinále, co od toho zápasu čekat? Tak uvidíme, předpokládám, že budeme hrát na centru víceméně v hale, tak což asi bude výhoda pro něj určitě, si myslím, že kvůli tomu i ta hala je, tak uvidíme. Bude to asi hodně o tom, jak se budu držet na servisu, jak budu servírovat, že on servíruje dobře, takže říkám, jako já tak nějak nemám co ztratit a on asi taky ne, takže uvidíme, myslím si, že by to mohlo být docela dobrý zápas na osad. Máte proti němu šanci na odvětu, loni jste přímo tady s ním prohrál ve 3 setech, tehdy jste zmínil, že jste se vůbec nedostal ke své hře, jde to nějak eliminovat proti tak dobře servírujícímu agresivnímu hráči? Tak loni hlavně to bylo, já jsem vlastně jel z Mostu, kde jsem hrál finále asi přes 3 hodiny a jsem byl takový psychicky zlomený, že jsem vlastně využil asi 7 matchballů, takže to si myslím, že zítra to bude, doufám, z mé strany o něčem jiným, než loni, jsem se připravil trošku fyzicky, abych byl fit a dostat se do týmní hry, si myslím, že by to mělo jít nějak.